No, možná si říkáte, proč jsem to střílel takhle zvláštně, je to z toho důvodu, že mi to spadlo při tom natáčení té bitvy a já jsem se rozhodl, že vzhledem k tomu, že ta bitva probíhala naprosto jednoznačně a už v podstatě jsem skoro vyhrál, tak jsem se rozhodl, že to střihnu, nebo přesně řečeno, že tu bitvu odehraju a střihnu to až ve chvíli, kdy budu tady na konci bitvy. Odehrál jsem ji znova, povedlo se mi odehrát velice dobře, protože jak vidíte sami, nepřítel mi zabil pouhých 131 mužů, zatímco já jsem ho naprosto zmasakroval a 1615. Teda je pravda, 11 jsem si jich zabil sám, ale tak s tím prostě zkrátka bojevůdce musí počítat v té americké válce, že? A co se týče killů, tak 260 pro infanterii, 260 killů. 86, no tím měli největší ztráty, ale jinak samozřejmě děláti naprosto rozstříleli. Tak jo. Takže oni se stahují. Aha, už mi jdou na Richmond. Teda, už mi jdou na Phil. Oh. Oh. No. Jako ta armáda jde po něm, no, jenže jako já to asi neubráním. Co oni mají? Horse artillery, potom mají inženýry, dobrovolníky. To jako se 4 milicema, no, můžu to zkusit. Ale pochybuju, člověče. Já přijít o město, jako samozřejmě, že jo, pro nás je ta moje obrovská armáda, která tam je. Ale tohle je trošku problém. Ale fakt jenom trošku, protože že jo, je mi jasný, že je domlátím. Jak se tam dostanu. Akorát teď zkusím jim nadělat co největší ztráty a kdyby dal Bůh, tak bych to možná mohl i dát, ale vzhledem k tomu, že mám jenom dobrovolníky a oni mají i dělostřelectvo, tak to bude docela zajímavý. To, že ty děla tady jsou brutální jako prase. Let us cross over the river and rest under the shade of the trees. Tak šup. ACBW la Brothers versus Brothers na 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 hrajeme za konfederaci. Jo, veselá hudba, jdeme na smrt. To je bojiště, ty vole. Tak já to tak, pak jsme tak vidím stáhnout to mezi domy. Ale zase jako... To je to moje městečko, jo, no to je teda nádherný. Víte co, já to asi taky udělám. Prostě nasrat. A rozhodnu se teď podle toho, co udělá kompl, no ty vole. Tady? Zkusím udělat co maximální ztráty. Takže oni půjdou sem. General Staff, tak ty si nechám na potom. To je blbý, tady je to, tady je aspoň les předtím, tak to dělostřelstvo by mohlo mít trošku menší účinek, ale... Tady... Tam ten kompl jde, ty vole. No nic, máme to jedna se do mě. Ale je blbý, že... No jak takhle, no. A nebo vlezem radši do toho baráku. A General Staff... Generál by mohl jít třeba sem. Dejme tomu, že sem. Zatím tak jako... To bude hodně zajímavý. Když mám tady má i dragouny, ty jo, skvělý. Nemají ty pušky nějaký dlouhý? Takový pušky snad byly v 17. století, ne? Takhle dlouhý. Zvedete vyšší než oni, člověč. Je to vůbec možný. Miliša, no tak proti té bych měl šanci, teoreticky. Proti těle fakt ne. Tížený, no fakt ne. Dobrovolníci. Mě lehce obklíčuje, což. We have taken the building, sir. Tady
se začíná pokud střílet. Jo, po těch, jo. Jo, já to tady nějak tak zakempím sem. Tady je kavalérie. Tak já zalezu do baráku raději. Třeba se mi to podaří nějak... Hoši, udržte to, prosím. Je to head on charge, do nich. We have taken the building, sir. Je to dělostřelstvo vůbec? Ty brho, němeští rangeři, jo. Už se doprčíc. Unionisti. A tady fakt... Tady? Ne. Tak to byla asi kavalérie, a mě to přišlo, že to bylo horse artillery. Jasně, Union Peninsula, co? Bucktails, ty vole, co to je za ultra jednotku? Trošku se to zasekává nějak. Vidíte? Že by to komplet nezvládal naprosto. Tu moji taktiku, že by to nezvládal. OK. OK. Já jsem to dal zrychleně, tak počkat. Zkusíme na normální... Oh-oh. No nic, já to asi kvítnu, čověče, protože tohle asi nemá cenu. Jo, decisive defeat, nekecej. Tohle asi komplet nezvládl, no. Nezvládl můj profesionální taktiku. Drtivá porážka, no tak to mě zajímá teda, jestli jsem mu vůbec zabil, aspoň z toho můžu, čověč. 298, no tak dejme tomu, no. Oni všichni jsou mrtví. Ježíš, má na další super armády, no skvělý, vole, skvělý, skvělý. Army Destroy, no tak to má milice, no. Přišel jsem o Kalifornii, to je horší. Chronicle, blablabla. Tak, tady jsme to postavili. Už se na tom líp. Jo. A když vylezu z army, která teda se skládá jenom ze samých dobrovolníků, což je trošku horší, a tak jdeme tomu. Když vylezu... Ježíš, máš shut up. Ale jo, ježišmarja, mám to vyplý a ona stejně oxiduje. Já tam nechám ty nejhorší, tam nechám. Kaš. To by mohlo jít. Ježišmarja, no. As a unit fights. Tak. And forward. Já to uložím pro jistotu, kdyby mě to náhodou spadlo. A tady to vypadá na docela... Co je sakra? Empire, to mi nedělej. Se nemůžu hýbat ani po mapě, ty vole. What the f? Už. Ne. Já se fakt nemůžu hýbat, tak počkat, moment. Uvidíme, co se stane. Ne. Zase. What the f? To mi neděle, hejte. Myslím, že jsem tady nepostavil farmu. Ale už zas, už to vypadá dobře. Já bych to nedat zakřík, ale. Tak jo, postupujeme kodu. Útok. A tak. Jo, jasně, já to budu. Tak, jdeme na nich. Tady co nás čeká. You have just selected a piece belonging to. Shh, Mario. Aha, ono se doplňuje už.
Tak, abych měl tady trošku... trošku doplnit stavy, protože tady to vypadá docela nebezpečně. This panel shut up. This panel gives you shut up. Jeden, dva. Ještě nějakou, co ještě potřebuji na pojmenování, no tak nějaký jízdy, dobře. Mám nějaký děla tady? Ani trošku, takže nejprve v prvé řadě Light Horse Cavalry, jo. Nebo to je artillery. 645, 450. Daleko větší přesnost a jinak je to 4, jo to je melee a morálka, jo. Takže mají daleko větší přesnost. Tak to si uděláme takhle. A jenom ty dělá si. Jo, to by mohlo teoreticky by to mohlo stačit. Když tam bude ještě nějaká milice vzhledem k městu, tak by to teoreticky mohlo stačit. Do prkvan, čisto to mě ale sejří. Ha. Že už by to nezvládal ten komp všechny ty jednotky. Tak my směle postupujeme. When attacking a fortress. Já mám taky městečko. Když udělá dobrovolník a té milice, to jsou dobrovolníci. Uděláme... Nebo ne. Tady zase asi nemám, co? Shut the fuck! Mines facilitate the harvesting of underground resources, such as gold, silver, iron, and precious gems. Tak já to teď radši budu ukládat častěji. Tak jo. Tak uvidíme, co se stane teď. Kde všude na mě zaútočí. Tady se chystá útok, jak to tak vypadá. Na Filadelfii, já se ani nedivím. Aha. A mám tam ty... Nemám tam ty dělat, to je špatný. Nemůžu retreat. Ale jako teoreticky, já mám 2129 mužů. A oni mají děla. Ale já mám zase jízdu. A ty posily budou chodit postupně, takže... Colored Infantry, ty, co to je za jednotky. Teoreticky bych to měl dát, no co měl dát, já to musím dát, že jo, já musím udržet... Filadelfii. Pokud udržím Filadelfii, tak je to celkem v pohodě. Takže potom mě tam zbývají už jenom ty jeho tři velké armády. Který bych teoreticky mohl zničit. To svou jedno. Pokud je nějak jako chytnu, aby to šlo postupně a ne, že bych chytl tři na zároveň, tak by to mělo celkem v pohodě jít. Nicméně teď je hlavní úkol udržet Filadelfii. I přesto, že nemám děla, což mě trošku sejří. Že jsem si je nepostavil dřív. Ale pokud je stihnu udělat, víte, co by bylo super? Kdyby třeba to, když takhle stavíte děla, nebo jakoukoliv jednotku během kola, nebo navíc kol, a oni během toho kola, co to ještě stavíte, zaútočí, tak kdyby tam třeba byla ta jednotka, ale byla by nedostavěná, třeba, že by jich byla, já nevím, půlka, nebo by se odvíjelo podle toho, kolik zbývá do dokončí, třeba jenom třetina. To by bylo fakt super. Rozhodně by to bylo realističtější, že jo, protože přeci jenom když ty muže cvičím, tak někde tam být musí, jo, že jo. Nicméně teď nás čeká hlavní důležitý úkol. Doufám, že to nebude sekat. Jestli jo, tak bych to asi musel vypnout a zapnout celý úplně. S tím, že bych jako to prostě musel ukončit a načíst. Jo. A teď to známe, což? Tady jsme párkrát bojovali, takže tady rozhodně dáme tu moji nejlepší jednotku, co mám. Což budou asi tady tíhle. Jízdu musím použít na to, abych mu zničil děla. Což doufám, že to budu moct takhle obět. No víte co, já to radši udělám takhle. Na každou stranu jedny. Tak, co tu máme dál? Proč nemůžu do Command HQ? Jo, můžu, jo. Sorry. To bylo jenom, že to byla jízda.